dostávali do celeckého řetězu, kdy vidíme dva muže, jeden nabíjí, druhýho vlastně jistí s nabitou puškou a vlastně jedná se o mířenou střelbu, o taktiku takzvaných tirajerů a vlastně šlo o to například zlikvidovat velitele nepřátelského uskupení. Teď se nám do toho vložila i děla. Tak jak jsem říkal, Francouzi bohužel v první fázi bitvy prakticky dělostřelectvo neměli, a se pouze jedna jízdní baterie, protože zbytek děl právě uvízl v horách. Takže teď Rusové pálí proti Francouzům z dělostřeleckých baterií. Vidíme palbu z toho pravého křídla, to jsou ovšem děla rakouská, a vlastně francouzská pěchota právě vyrazila v tom střeleckém řetězu proti lehké pěchotě ruské. Můžeš mi říct něco o Rusku?